Čau, zdraví vás Trail Hunter. Vyrazili jsme s kamarády zase jednou na Big Country, akorát nám to trošku pokazilo počasí, takže nakonec nejedeme na těžko a stejně jako loni nám to trošku pokazil déšť. Teďka dva dny vytrvale pršelo a přehodnotili jsme proto trochu plány a tentokrát vás proto zdravím z Trutnov Trails. A pokud to tady znáte, tak už víte, že jsme na začátku tady místního nového, relativně nového trailu Bunker Trail. No a my to teďka tady projedem a tohle video nebude takovej klasický report tady z Trutnovek, byť už by si moje video zasloužilo aktualizaci, ale bude to spíš taková rychlá prohlídka místních novinek a taky ukázka, jak se tady dá jezdit za mokra, protože teďka opravdu dlouho je docela intenzivně pršelo a jsem zvědavej, v jakém stavu ty traily tady budou. Tak se pojďte podívat se mnou. Jeden blizzard připravený ke startu, druhý blizzard připravený ke startu, tak jedem na Bunker Trail, který já tady ten začátek ještě nepamatuju, ten tady za doby mé poslední návštěvy ještě nebyl a tím se nám tenhle ten trail prodloužil. No a je to takový trošku blátivější. Doufám, že se svezem, aniž bychom ty traily ničili, pokud by to náhodou hrozilo, tak jezdit prostě nebudem. Ale zatím to vypadá dobře. No a jinak do toho už začalo konečně dneska svítit i slunko, takže věřím, že traily rychle vyschnou a bude to jízda zase ještě o trošku příjemnější. Tady už kamenů přibývá, ale tenhle ten úsek už znám. A tady to bude pod takovou pěknou skálou. Super. Ale čekal jsem to horší s tím blátem, takže dobrý, jet se dá. Trutnovky, tyjo, hnedka od prvních metrů úplná láska zase. Já to tady mám rád, ale jak je to z Brna přece jenom trošku dál, tak sem nejezdím zase až tak často. A to je asi škoda. Bunker Trail je normálně modrý trail, ale nedávno tady postavili nové černé úseky, ještě jsem je neviděl, takže teď si je prohlídnu. Kdo z vás to taky ještě neznáte, tak tady budete mít autentický první dojmy. Hodně prudké, teďka ještě trošku po blátě, protože je to sice skála, ale zároveň ještě kolem spousta mokra a vody a je to teda hodně prudký, opravdu hodně prudký. Tady to pak ještě jde do takové další kamenné sekce, no tohle už je celkem výzva. A o kousek dál je tady ještě zpestření, protože tady jede další alternativa a to přes tenhle ten krásný bunkr. Teď se vracím po té jakože jednodušší variantě tady tého černého úseku. No a ani to není úplně zadarmo. Jsou tady strmý úseky, takováhle skalka a tady se jinak jede po lávce přes ten bunkr. Hele, moc krásný místo, nádherná práce, ale fakt už pro zkušenější jezdce a když tady budete poprvé jako já, tak si to stejně jako já takhle běžte nejdřív prohlídnout a takhle asi za mokra tady teďka nepojedem, protože to fakt hodně klouže. Je tady mezi těma skálama bláto a to by bylo teda extra nebezpečný, takže počkáme, až to proschne. Pokračujeme teda po modré verzi Bunker Trailu a to je dál takováhle příjemná stezka v lese a ta není příliš náročná. Ale tady je další z úseku, který nás zajímá, který je novej a jdem se na něj podívat. A kedem mrknout na střílnu. Moc nevím, co od toho čekat, protože za stolik jsem to nestudoval, ty videa, odsaď. Za mnou už to nadává. Jak nezvládli tam tu skalku. No tady je to hodně zakroucený. Tady zas trošku čvachty, čvachty. A jak tak koukám, radši se nedívat doleva, dolů. Tam je skála. Jo, ty vole, klouže. Ale dobrý. Teďka je v akci můj loňský blizzard a Filip. On to bere hodně pod kontrolou. Grip to má a úplně v pohodě. Tak a tady to pokračuje. Hodně bláta. Krásné switchbacky. Ale pod kontrolou. Zašli jsme teď omrknout jeden z místních mnoha bunkrů. Tenhle ten patří mezi ty větší
a je takovej napůl zdemolovaný. To si pak člověk uvědomí, kolik betonu, ale i železa na tu stavbu tady museli použít a dotáhnout to sem všecko nahoru, protože jsme tady takhle na kopci a kromě bunkru jsou tady takovýhle krásný výhledy. No nebojte se toho, tady to musí valit. Ale tady jsem teď narazil na novinku, kterou taky ještě neznám. Červený nějaký express trail. Zatím to vypadá slibně, je to takové enduro na hrabance, které tolik vlhkost nevadí, ba naopak. Hele, a další bunkr. Super. A toto se mi líbí. To se mi hodně líbí. Endurko, jak má být. No, jaká odkloněná zatáčka. Absolutně přírodní záležitost. Je fakt tak někde z Blindura RZ-ta. Tyjo, to je nádhera. Nádhera. Surovej les. Hrabanka. A přitom legální trail, oficiální. A jak je to tady ještě hezky teďka zelený okolo. To je nádhera nejenom na ježdění, ale i na koukání. Jenom na ty kořeny, bacha. A i to pokračuje hustějším lesem. A je to trail takovej delší. Super. Nevím, do čeho jedu. Jedu tady úplně poprvé. Jo, tady je takový blátivý, ale to půjde. Tady dokonce kus lávky. Paráda. Ale tohle už moc paráda není. Teďka to půjde po rozbahněné lesní cestě asi nahoru. No jo, vody přibylo. Ale snaží se to nejhorší aspoň takhle řešit. Ale hele, trail nám tady pokračuje. A jdu se na to podívat, protože to vypadá jako hodně zajímavý místo. Krásná zatáčka takhle nad skálou a pod náma vlak. A tam ještě říčka. Je to nádherná krajina. No a tady by šel udělat takhle rozjezd, skok a tam je prudký svah, takže ideální místo na train gap. Co říkáte? Ne, že bych jako chtěl něco takového skákat, ale podmínky jsou tady na to ideální. A už stačí teda jenom postavit tu rampu a počkat na správný vlak. Ale my si dáme radši ten trail, který tady je. Nebudeme vymýšlet žádný krávoviny. A tohle vypadá na další kus pěkného svezení. Jsem nadšený i z toho, jak je tenhle ten trail dlouhý, protože furt pokračujem. Teď je tady zas trošku jiný charakter lesa. Tyjo, tady postavili takovouhle krásnou lávku. Furt jedem. Je to teď takový už rovinatější, ale pořád krásný. Tady teď takovýhle krásný travers pod skálu nádhernou. Paráda, super. Ale tohle nevypadá na obyčejnou skálu. To je jetelný. Tam je lávka. Já tohle znám z nějakých videí už. A uvidíme, jestli trefíme nájezd na tenhle trail. Ale vypadá hodně krutě, protože je to teda prudký. Jak prase. Já bych to nechal na zítra. Na zítra to necháme, ale půjdeme se podívat nahoru, aspoň jestli se tam vyškrábem teda. Ty vole, to je věžka. Tak tohle je vážně krutý místo. Teď jsem vyšlápl až nahoru, takhle sem přijíždí ten trail a potom to pokračuje tady na tuhle tu lávku. No a to je hodně krutě vysoko. Já už jsem odsaď nějaký videa viděl, ale to GoPro zkresluje úplně neuvěřitelně, protože tahle vejška to jako je nepříjemný. A jako já jsem nikdy s vejškama jako problém moc neměl, ale tady teda moc příjemný pocity fakt nemám. Pak se dojede sem a musí se to tam zhrknout, což zase na videu vypadá celkem snadně, ale tady je uprostřed té skály takový balkónek, no. Hledal jsem v tom s nějakou stopu, ale to by chtělo pořádnou výbavu tady integrálu a tak a možná si to někým ukázat. Teďka si na to vyloženě jako netroufám. Ale trail tady pokračuje a tak si užíváme ještě další jízdu. Nicméně nám to trošku zase kazí počasí, protože sluníčko je fuč a už nám do toho zase prší. No, ach či je, tyjo.
Jo, prší fakt teďka už hodně, ale tady je kousek základna, tak se zkusíme na chvilku upíchnout tam. Základna, to je naše spása. A to je vlastně tady všechno. A takovýhle dobroty oni tady dělají. Paráda. A samozřejmě jsme koupili i trailovní. No a mrkejte na to, to bylo moudrý tady zastavit, protože slunko je zpět. Hurá, modrá obloha, jdem jezdit. Tak, tady mám kolo. Tady mám nějaký mladý bikery zdar. Ahoj. Čau, taky jezdíte? Jo. Super, tak jdem na to. Stoupáme nahoru na traily, ale teď si to ještě zpestříme trailem myší dírou. Oho, co to tady máme za šutr? Pěkná skalka, tady zase ještě hlavice. No a je to zase další kus pěkného trailu tady na zpestření. Ale teď musíme nahoru na hlavní kopec a to jsme se vydali místní zkratkou po lesní cestě. No a to je teda trošku oprus. Ale budem tam asi o něco rychleji, než kdybychom to jeli okolo po stoupacím trailu. Ale teď už jsme nahoře a dáme si floutek. Ten znám, ale jenom z části, ještě jsem ho celý nedojel a je to flow trail s klopenkama, relativně vyhlazeným povrchem a se skokama. Tenhle ten trail je známý nebo zajímavý taky tím, že se na jeho projektování podílel Tom Pro, který je jinak z Whistleru, takový Čecho-Kanaďan, známý trail builder, a tady tomu dal punc. A je úplně super, jak je to červený. Ta místní hlína je taková typická. Hopsa! No to je nádhera. Krásně se to vlní, úplně dokonalé flow. Na to, že máme takovýhle mokrý podmínky, tak je ten flow trail a dobře světelný, žádný problémy s bahnem nebo tak. Jenom občas takhle nějaká kaluž. Tady se to tak otevírá, že vidět ten trail daleko dopředu. Skvělý. Tady se to dá jet klidně i na hardtailu, jako asi jeden z mála místních trailů. Je poměrně vyhlazený, ale i to celopéro se tady hodí, protože občas ty šutry z toho vylezou. Občas jsou tady takový rock garden na zpomalení nebo na zpestření. No a hele, tady je jeden úsek, kde ta vlhkost to přeci jenom trošku ovlivňuje, ale nic dramatického. A tady třeba krásná rock garden na zpestření, aby se člověk jenom nezasnil a nenechal ukolíbat tím, jak jenom klopí a houpe. Tak a tady se nám to ještě rozděluje na zbytek dojezdu a jinak návrat nahoru. Lanovka tady bohužel není. A my pokračujeme a dáme si floutek ještě i včetně jeho závěrečné části. A tady je to taky zajímavý. Je tady taková ještě stoupací část, ale teď už zase z kopce a jsou tady takový trošku prudší místa. V téhle té části už má ten trail proto barvu červenou. Tady je zase otevřená část a obrovetánské klopenky. A juhu! A ještě další. A ještě juhu! Ale tady už trail pomalu končí a vyjedeme zase ve lhotě, tam, co je základna. Ale ještě nekončíme, my jsme si vyšlápli ještě zpátky na Bunker Trail a tady už vás vítám v jeho druhé části, kterou jsme původně vynechali, protože jsme odbočili na ten Adr Express Trail. No a tady je další takováhle flow paráda a Bunker Trail teďka po celé své délce, ten modrý trail bez těch černých odboček je úplně super svezení v takovýmhle lehčím terénu a s úžasným flow. A pořád to nekončí. Bunker Trail se tímto stává taky super dlouhým trailem,
podobně jako třeba ten místní floutek. A je to něco neuvěřitelného, jak se to tady podařilo napojit a namotat. Takže člověk je sice třeba z toho dlouhého stoupání trošku unavený a tak, ale potom se mu to vrátí v takovéhle odměně, která dlouho vydrží. A takhle na krásné louce se s náma Bunker Trail postupně rozloučí a tady už je cesta, co vede zase k základně a ke stoupáku. Ale teď panským stoupákem zase nahoru. Kdo první šlápne, tak je loser. Filip ušlápl, haha. Já se držím, Jirka taky. Kudy ma to tam bereš? Ne, já potřebuju jet. Není kudy. Ale teď už jsme nahoře. Pojede se zase dolů. A dáváme si klasiku, která neomrzí. To znamená modřínový trail. A tady jsou tyhle ty dechberoucí výhledy. Ale nejenom výhledy jsou tady skvělý, ony ten trail je výborný. Se to tady motá. Ale Trutnov Trails prostě, to je super. Něco jako Rychleby, že jo, je to často srovnávaný, ale má to svoje osobitý kouzlo. A těžko říct, co je lepší. Asi je nejlepší to střídat. A nakonec dáváme Boulder Trail. Jo, Boulder Trail se blbě vyslovuje, ale hezky se tady jede. Nádherný trail. A tady lávka, která tady dříve nebyla. A tohle to bude z trailu ptačí perspektiva. My pojedeme pod lávku. No, tohle si nechám, až tady budu mít plnou endurovou výbavu. Full faceku a podobně, protože ptačí perspektiva je teď nejnáročnější místní trail, co jsem tak slyšel. A dneska jsme tady jenom tak na pohodu, na lehko. Takže pokračujeme boudrem. Nevím proč, ale tady ten úsek mi vždycky připomíná Rychleby. Je to takový podobný charakter, jenom na Rychlebách jsou žulový šutry, tady jsou, myslím, pískovcový a trošku víc kloužou, tak člověk si musí dávat bacha. Tak nám to nedalo a nakonec jsme zajeli ještě zkontrolovat, jak vypadá tady žiletka. Je takovej trošku stranou. Ale je to zase takový černý trail, zajímavý. Krása. Kluci jsou napřed a ozývá se tam nějaký křik. Vidím zásek. No, to je taková techničtější věc. Hop, hop po kamenech. A tady se dolů mezi skál. Krásně, balanc mezi kořeny. Je to takovej náročnější trail, už má černou barvu. Tam to trošku zarůstá a jak říkám, je trošku opomíjený, protože je trochu stranou od toho hlavního kopce, ale stojí za to si ho připomenout. Žiletka je trail takovej kratší a potom se vrací takovýmhle stoupacím trailem zase zpátky. Je to jenom taková odbočka na zpestření, ale docela zajímavá. Teď jste mohli vidět, jak se dá strávit den na Trutnov Trails a pokud jste tady pár let nebyli, tak budete překvapeni, co je tady novinek. A jestli byste přijeli a předtím by vám dva dny pršelo jako nám, tak se nebojte, ty traily jsou v pohodě sízný a nějakým neublížíte. Já se moc těším, že se sem vrátím natočit plnohodnotný report a vezmu si k tomu plnou výbavu na enduro, full face přilbu, všechny chrániče a tak, abych se pokusil sjet všechny ty černé novinky, které tady jsou. A Trutnov Trails jsou každopádně pecka, krásný ježdění. Spousta je tady toho, takže ideálně na výzdnu. I my tady jsme na výzdnu, tady teďka máme ubytování, tady mám zaparkované auto, no ale zítra už si to užijem
jako takovou dovolenou kameru brát nebudu. Takže teď se s váma rozloučím. Mějte se krásně a zase někdy ahoj. Ty vole. Dobrý. A nechci tam spadnout, kudy? Tady vidím jasnou stopu, která, jestli existuje ráj, tak si ho představuju přesně takhle. To je neskutečný toto. To je chrochtám blahem. Boží.